Čus, tady Jarek, já vás vítám tohle videa a tohle video je video ze hry. Ze hry Modern Combat 5 Blackout. Natáčel jsem to i na svůj starý kanál. Ale nemám žádnou bednu, je to střílečka. Možná to některý znáte, vím, že to někdo zná, protože jsem to s ním už hrál. Takže teďka si tady otevřeme bednu. Tady tu jednu. Tak. Super. Tak. Teďka si zahrajeme multiplayer. Tak. Možná nebudu moc slyšet, ale prostě nemám. Mám prostě to natáčím na telefonu, bohužel. Teďka jsem vstal, natáčím do ráno a prostě nemám mikrofon, takže nebudu moc slyšet, ale budu muset prostě takhle trošku křičet, nebo nekřičím, ale jakože trošku nahlas víc, abyste mě slyšeli. Teďka nebudu mluvit moc, jako u Need for Speed. Sakra. Aha. Jsem zabыл tam pod sebou napravu. Byl nahoře. Ne, tam byl, aha. Ne. Do prčic. Jak si vzal tu moji zbraň? Ne. Vůbec se neumím hrát, prostě jsem strašná lama. Tak to si zkusím. Wow, tak to čo je? Něco. Mě by ho nesmí zabít. Aha. Yes, zabil jsem ho. Ne. Jestli
Do prčic, kam jsem se to koukal. Oh. Já jsem jako dobře trefovala s tím rokovací. Jedna minuta. Au. Jo. Jo, nejsem poslední. Tak. Leave or out. Jaká jsem bral? Jsem to úplně napravo. Takže znova takhle, co jsme teďka hráli. Takže tohle to bylo všechno pro nás to video. No, já to prostě vypnu pro té mapy, protože to video musí mít maximálně 15 minut. A to už jsem říkal v jednom videu. Takže bylo to Need for Speed No Limits. Druhý díl, myslím, nebo první, nevím. Takže to musím vypnout někde třeba v půlce. Myslím, že tam je. Dopr! Proč to nemůže ten idiot hodit víc? Ne. Sakra! Aha, bude tady. Jestli někdo víte, kde je nůž, tak mě můžete poradit, protože tady nůž není. Tak mě můžete v komentářích poradit. S tou pistolkou to moc nejde, no.
A to nějaký Vladislav Vyhov. To bude Rusák. Level 37. Jo. Takže tohle to už všechno bylo z toho videa, takže já se s vámi loučím, takže zatím. Čus! Okay.